A zdar virtuální lidi. Končíme, jsme domluvení. Jasný, tak v pátek výměna dětí, jo? Ahoj. Máte to jednoduchý, já vím. Střídavka hold není pro každýho. Stejně nejlepší to bylo, když jsi bydlel s náma doma. Jedeme do Nízkých Tater. Tam je to krásný. Jo, znáš to tam? Jo, jsme tam byli na svatební cestě s Kájou. Fakt? Jo. Krete! Chápeš vůbec, co jsi proved? Čau, tači. Nazdár. Čau. Neměla bys ho zneužívat jenom kvůli tomu, že byl kdysi tvůj? Jsme totiž jedna rodina. No. Jedna rodina. Jo, no a co, to je v pořádku? Chceme přece jediný. Šťastný děti. Miluju tě.